Takže vítám vás, že jste přišli a že vůbec někdo přišel. A vítám i diváky doma u televizních obrazovek. Mé jméno je Daniel Slezák a studuji tady na MatFyzu už třetím rokem obecnou fyziku. A tohleto, dnes bych rád mluvil právě o zpracování fyzikálních měření. Tohleto téma jsem si vybral, protože mi přijde velmi důležité. Experimentální fyzika je, dá se říct, někdy důležitější než teoretická, protože i experimentální fyziku je mnohem víc než těch teoretických. A i na střední škole vás to může zajímat, protože fyzikální olympiáda v každém pokročilejším kole má i praktickou část. A obecně si myslím, že i experimentální fyzika je všeobecně trošku zanedbávaná na základních a středních školách. Uvidíme, jak tahle ta přednáška bude dlouhá. Vypadá to asi tak na 2 hodiny. Doufám, že to není moc dlouho. A taky bych a předeslal bych, že ty další informace, jako literatura nebo používaný software při fyzikálních měřeních, tu uvedu až na konci. Tahle ta přednáška, tohleto téma bylo zpracováno už před skoro 3 lety Mírou Hanzelkou. Téma bude podobné, pokusím se ho zpracovat zase trochu jinak, říct něco v trošku jiném pořadí. A možná se nám tady nevejde grafické zpracování fyzikálních dat, ale o to důležitější věci se pokusím stihnout do té doby. Takže dříve, než se pustíme do samotné látky, je dobré si uvést trošku kontextu pro zpracování fyzikálních měření. A to předně, jak se oborově řadí do ostatních oborů vědy a fyziky vůbec. Když tedy napíšu zpracování fyzikálních měření, tak tenhle ten obor spadá pod mnohem širší obor, který se neomezuje ani zdaleka jenom na fyziku, a tím je metrologie. Sama metrologie potom patří pod aplikované vědy. Snad píšu pěkně, když tak neřekněte. Aplikované vědy jsou protiváhou k základnímu výzkumu, kdy, jak už název napovídá, výsledky vědeckého zkoumání používáme v aplikacích, které mohou být jak výzkumné, tak technické. A potom je ještě dobré zmínit, jakých oborů matematiky se hlavně týká zpracování fyzikálních měření. Jsou to 2 obory, se kterými už jste se setkali na střední škole docela dost, věřím. A to je matematická teorie pravděpodobnosti a matematická statistika. Ještě s tím souvisí kombinatorika, ale ta kombinatorika se tak trochu řadí do obou z těchto oborů. Než začneme, určitě probereme matematické základy tohoto oboru. A jako první bych zopakoval ze střední školy pojmy, které už můžete znát právě z teorie pravděpodobnosti i z matematické statistiky. U teorie pravděpodobnosti jsou to hlavně nejdřív náhodný pokus. K náhodnému pokusu může být náhodný jev. Je dobré nezaměňovat tyto 2 pojmy. Nebudu je dál definovat, ale to, co znamenají intuitivně, to znamenají i v té matematice. Náhodný pokus je to,
co provádím a náhodný jev je potom to, co sleduji při každém vykonání toho pokusu. Potom, když ten náhodný jev si označím jako třeba jev A, k jevu A můžu taky určit jeho pravděpodobnost. Pravděpodobnost jevu A, často značená PA, tak to je poměr, to může být poměr počtu pokusů, které byly takzvaně příznivé, že se tam ten jev stal, ku počtu celkových pokusů. Tahle ta teorie, potom se v matematice ještě k ní přidávají některé postuláty, některé základní výroky, které ale na naší úrovni nebudeme dál zkoumat, ale dohromady se tahle ta středoškolská teorie pravděpodobnosti může nazývat Laplaceovou teorií pravděpodobnosti. Po Pierrovi Simonovi Laplaceovi, který žil mezi 18. a 19. stoletím. Jeden z největších vědců v historii. K matematické statistice se vážou taky některé, taky jisté základní pojmy, které jsou k těm v pravděpodobnosti skoro ekvivalentní, ale označují něco úplně jiného. Jako první je statistický soubor. Který většinou značíme omegou. A k statistickému souboru, tak v něm můžeme sledovat, jak se naplňují určité statistické znaky. A ještě to dále zpodrobním, ale potom ten statistický znak, který v teorii fyzikálních měření se synonymem nazývá proměna, statistická proměna, tak ta potom nabývá nějakých hodnot. A k statistickému znaku se ještě k tomuhle všemu existuje i ve statistice nějaký jev, statistický jev. Někdy též zvaný hromadný jev. Ta posloupnost kroků, co dělám, je následovaná. Pravděpodobnosti dělám pokusy, z těch pokusů můžou plynout nějaké jevy. Každý ten jev má nějakou pravděpodobnost. Ve statistice mám statistický soubor. To může být nějaká populace, populace lidí, populace a většinou lidí. A nebo právě těch dat fyzikálních měření. Statistický znak potom může být to, co přiřazuji každému prvku tohoto statistického souboru. Kdyby to byly lidi, bude to jejich výška. Kdyby to byly hodnoty měření, bude to jejich, kdyby to byla data z měření, bude to jejich hodnota a tak dál. Statistický jev potom může být moje pozorování na těchhletěch hodnotách. Například, že polovina mužů má více než 180 cm výšky. Ale i statistickému jevu můžu přiřazovat nějakou pravděpodobnost. Kdybych měl různé statistické soubory a v každém statistickém souboru by to vyšlo jinak, můžu podělit celkový počet souborů, kdy ten jev byl naplněn ku celkovému počtu souborů a určit jeho pravděpodobnost, pokud nevím, jak se má ten statistický soubor předem vyvinout. A zde je hlavní rozdíl mezi teorií pravděpodobnosti a statistiky. U teorie pravděpodobnosti dělám opačný proces k teorii statistiky. Pravděpodobnosti postupuji
od zákonitostí k výsledkům, ve statistice postupuje od výsledků k zákonitostem. Nevím, jestli to mám psát, ale od výsledků k zákonitostem. Často se říká, že teorie, že statistika je, že statistika zkoumá nahodilé jevy. To znamená, že já mám tu množinu výsledků a dívám se, jaké musely být zákonitosti, které tyhle ty jevy určily. A tyhle zákonitosti můžou být pravděpodobnostní povahy. Po tomhletom úvodu bych rád uvedl asi tak 4 koncepty, matematické koncepty, se kterými se budeme setkávat v teorii zpracování fyzikálních měření. Uvedu je bez důkazu, už i proto, že jejich důkaz by byl často nad rámec téhleté přednášky. Ale jejich intuitivní chápání může pomoct a bude procházet celou přednáškou. Jako první, nebo nadepíšu to, koncepty. Jako první z těchto konceptů bych uvedl nerovnost mezi průměry. O té by měl každý fyzik vědět. Často je uváděná mezi dvěma druhy průměrů, ale já ji uvedu v rozšířené verzi mezi 4 druhy průměrů, protože s více než aritmetickým a geometrickým průměrem se tady setkáme. Napíšu. No, nerovnost mezi průměry. A to, je to nerovnost mezi kvadratickým průměrem, aritmetickým průměrem, geometrickým průměrem a harmonickým průměrem. Všechny tyhle 3 nerovnosti platí pro, ať zvolím jakékoliv prvky, ze kterých dělám ten průměr, jakákoliv čísla. Protože ale každý z těchto průměrů má jiné podmínky na to, aby mohl být definován, tak je potřeba, aby všechna čísla, ze kterých dělám ten průměr, byla kladná. Geometrický průměr by s tím totiž měl problémy. Takže budeme dělat průměr z nějakých čísel AI, která jsou větší nebo rovna nule, pro všechna I. Myslím, že znáte už tyhle symboly kvantifikátorů. Kvadratický průměr nemusí být úplně známý. Jeho předpisem je druhá odmocnina ze sumy všech možných AI přes počet AI. Předpis aritmetického průměru všichni dobře známe. Je to zase suma přes i a iček děl podělená počtem prvků. Geometrický průměr, tak ten tu nemá jenom druhou odmocninu, ten má vždy n-tou odmocninu děleno, a tady je zase trošku jiné značení, velký součin všech těch prvků, který se označuje velkým P. Není to nic jiného než součin mezi všemi místo součtu. No a harmonický průměr je podíl počtu prvků ku sumě přes i, 1 děleno AI. Je tady třeba vidět, proč jsem zvolil ty AIčka nezáporná, protože kdybych dělal například průměr mezi dvojkou a minus dvojkou, očekával bych, že průměr, a to je vlastnost všech průměrů, je nějaké číslo, které dostanu mezi všemi těmi čísly, ze kterých jsem dělal průměr. Průměr z dvojky a minus dvojky by vyšel odmocnina z minuska, je imaginární jednotka, a odmocnina ze 4 je 2. Není problém, že by to bylo imaginární číslo. Je problém v tom, že to není v žádném smyslu mezi dvojkou a minus dvojkou.
No, druhý koncept. No. Jsem zkoušel pozornost tvojí. Druhá mocnina, jistě. To by jinak nebylo moc kvadratické. Tady v tom případě by to... Jistě. Tady by to ještě mělo být větší než 0. No, to bychom poznali hned, jak bychom ten průměr chtěli dělat. Dobře. Další důležitý koncept je takzvaný zákon velkých čísel, což je matematické vyjádření naší intuice o nahodilých jevech. Zákon velkých čísel v podstatě vyjadřuje to, že pokud například se s ním setkáme, když budu házet hrací kostkou, průměr mezi všemi čísly na všech stěnách té kostky je 3,5. Ne 3, ale 3,5. A když budu dělat dostatečný počet pokusů a udělám jich jenom konečný počet, tak průměr všech těchto pokusů, všech těchto výsledků nebude 3,5. To je celkem pochopitelné. Dokonce i to, jak to vyjde, bude nahodilé, podle toho, jaký jsem pokusy udělal. Ale platí tenhle ten zákon, neplatí pro všechny systémy, to ne, ale třeba pro tu hrací kostku ano. Tak, že právě průměr všeho, všech těchto hodů se bude blížit k nějakému tomu průměru. A takhle to funguje i s těmi fyzikálními měřeními. Pokud zkoumám systém, který je stálý, systém, který se nevyvíjí, tak potom průměr všech mých měření na tom systému se musí vyvíjet k nějaké pravděpodobné hodnotě, kterou chci zjistit. Můžeme to už trošku formulovat i v řeči právě té teorie pravděpodobnosti. Když budu mít xn s pruhem, xn s pruhem bude průměrná hodnota těch n pokusů. Samo o sobě xn, každé to, no, je to průměr, aritmetický průměr, abych to řekl jistě. Takže to je aritmetický průměr pro i se rovná 1 až n. Tenhle ten průměr je průměrem z n různých čísel. A všechny tyhle ty čísla v řeči té teorie pravděpodobnosti jsou náhodné proměnné. Jsou náhodné proměnné nejen v tom, že jsem udělal n čísel a ta vyšla náhodně. Ale tenhle ten zákon bude platit i v každém tom náhodném vybraném statistickém souboru. Protože tohle je zase ten případ, že mám více možných souborů a náhodou tedy ten statistický jev bude, že vyjde vždycky, že se bude jejich průměr vždycky blížit k jedné hodnotě. Tedy, matematicky zapsáno, tenhle ten průměr se blíží k nějakému průměru x, který si takhle můžu psát, pro n jdoucí k nekonečnu. Jak přidávám hody té kostky, tím více blíží ten průměr k tomu 3,5. Tohle to je velmi důležitý zákon, který není ale úplně triviální v tom, že by musel platit. Potom existují i fyzikální teorie, které ukazují, že tohle to nemůže platit a bude se dít to, že v průběhu času systém se může vychýlit ze svého průměru. Ale v naší praxi to rozhodně stačí brát takhle. Je to zákon velkých čísel, ještě se někdy trošku neexaktně mluví i o zákonu opravdu velkých čísel. Zákon opravdu velkých čísel je právě to, že když je hodně těchto pokusů, jednou za čas se manifestují i ty nejméně pravděpodobné jevy. Ale to taky teď není důležité. Zmínil jsem ten systém té hrací kostky.
ještě jeden systém, u kterého by bylo, u kterého se tenhle zákon třeba, u kterého se tenhle zákon naplňuje, a to by byl třeba takzvaný bílý šum. S bílým šumem se můžeme přiblížit i intuitivně k pojmu, který tu budeme stále používat, a tím je takzvané pravděpodobnostní rozdělení. Bílý šum, takhle, šum sám o sobě je takový zvuk, který je produkován třeba reproduktorem, pokud ten reproduktor v každém kmitu, v každém kmitu vzorkovací frekvence, se kterou do něj ten přístroj pouští ten zvuk, se postaví do zcela náhodné pozice. Jo, tedy po jednom kroku může být tady, po druhém kroku může být tady, po třetím tady, po čtvrtém zase tady, ale je to úplně zcela náhodné. A to, co ten šum dělá bílým, je právě to, že pravděpodobnost v každém kroku, že se ta membrána toho reproduktoru dostane zrovna do nějaké vybrané pozice, je úplně stejná. Když bude pozice té membrány toho reproduktoru X a já se budu ptát, kolikrát za nějaký ten čas T se ten reproduktor dostal do takové nebo takové nebo takové pozice, když na svislé oce bude počet případů, kdy se to stalo, tak rovnoměrné rozdělení, které právě ten reproduktor má, když vydává bílý šum, je rovnoměrné. Existují potom i jiné šumy a všechny se jmenují podle nějakých barev. Růžový šum a různé. A vždycky ta barva odpovídá nějakému jinému pravděpodobnostnímu rozdělení. To, že se ten reproduktor třeba bude postavovat spíš do prostřed nebo do okrajů, to je na mě, co si zvolí. Takže jako nejdřív tady, ještě se k němu vrátíme, ale napíšu ten pojem pravděpodobnostního rozdělení. No, a ten pojem pravděpodobnostního rozdělení budeme potřebovat, jo, jinak v tom zákoně velký čísel, tady to znamená teda, tady se to projevuje tak, že ta průměrná hodnota té pozice toho reproduktoru se bude blížit k nule, protože je to vyvážené nad i pod. Třetí důležitý koncept, ale jehož důkaz už vůbec není v rámci téhle přednášky, je centrální limitní věta. To je zásadní výsledek matematické statistiky. Dostaneme se k této větě postupně. Řekněme si, že si udělám histogram počtu nějakých výsledků nějakého pokusu, který bude vycházet s rovnoměrným rozdělením pravděpodobnosti. Takže tu budu mít sloupečky zhruba stejně vysoké a průměrná hodnota x bude nějaká konstanta. V té centrální limitní větě, nebo v tomhletom histogramu teda, v tomhletom histogramu na ose x mám různé hodnoty x. x1, řekněme, až xn. No a co kdybych udělal na množině, na statistickém souboru všech těchto výsledků xn s tím, kolikrát vyšly, co když bych na tom udělal průměry vždycky dvojic prvků, že bych udělal, kolikrát v tomhle celém souboru vyšlo a jaká hodnota průměru nějakého xi plus xj děleno dvěma. To je aritmetický průměr dvou prvků. Ten může zase vyjít různě. Může vyjít mezně stejně jako tyhle, skoro stejně jako tyhle ty hodnoty
XI. No ale když se na to podíváme, tak průměr, který by byl hodnotou tady, tak může vyjít průměrem těchto dvou prvků, i těhle, i těhle, i těhle. Ale průměr, který by měl hodnotu tady, ten vyjde v menším množství prvků, v menším množství kombinací. Takže potom teda vychází rozdělení, které je trošku jiné než to rovnoměrné. Vychází rozdělení, které má hodně prvků uprostřed a méně prvků na okraji. Pak můžu dělat průměry tří prvků. XI plus XJ plus XK děleno třemi. To rozdělení se bude v tomhletom duchu, zase si tu můžete představit ty sloupečky, to rozdělení se bude v tomhletom duchu vyvíjet k určitému speciálnímu rozdělení. K rozdělení, které je pomalu nejdůležitější ze všech. Asi ano, aspoň pro tuhle přednášku. A tím rozdělením pro n nekonečno, pro n jdoucí do nekonečna, tedy dělám průměry větších a větších množství prvků, samozřejmě musím proto mít k dispozici i nekonečně velký soubor, tak se bude blížit k takzvanému normálnímu rozdělení, nebo též Gaussovu rozdělení. Gaussovo rozdělení má v nejjednodušším, kdybych ho chtěl zapsat co nejjednodušeji, tak má asi nějaký takový předpis. Když budu mít tady tu funkci, ta funkce není nulová nikde, ta funkce se blíží k nule, od minus nekonečna do nekonečna. Kdyby ta funkce měla střed tady v nule a položil bych si normovací podmínku, že plocha pod tímhletím grafem musí být rovna jedné, což je můj požadavek v pravděpodobnosti. Já chci, aby celková suma všech případů, kdy něco vyšlo v tom histogramu, byla 100%. Aby suma všech případů byla 100%. A to píšu pak jednodušeji jako jedničku. Tak potom takováto funkce může mít předpis, já to tady označím jako px, 1 lomeno odmocnina z 2π, e na minus x na druhou děleno 2. Tohle není nejobecnější ještě zápis, ale je to rozhodně zápis, který nám dává křivku, kterou chceme. A obecněji bychom mohli požadovat po té křivce i jinou střední hodnotu, aby ten prostředek nebyl v nule, anebo i jiný rozptyl, jak široká ta funkce je. Tak se dostáváme k obecnému zápisu této funkce a tím je 1 lomeno sigma odmocnina z 2π e na minus x minus mi na druhou děleno 2 sigma na druhou. Je vidět, že to dává to, co chceme. Když tady budu mít sigmu, která bude větší, tak sama ta funkce se bude vyvíjet rychleji a celý tenhle kopeček bude užší. Když tady zvolím jiné mí, tak tady v čitateli bude jinde nula.
Takže tohleto mí nám posouvá tu střední hodnotu. To rozdělení, to pravděpodobnostní rozdělení jako Gaussovo můžu charakterizovat teda těmito dvěma parametry a tím je střední hodnota a takzvaný rozptyl. Ještě se k těmhletěm pojmům hodněkrát vrátíme. No a možná jste uvažovali nad tím, proč je tady to 1 děleno 2π, 1 děleno odmocněnost 2π, to je právě ta konstanta, co z toho udělá tu jedničku. Když to budu integrovat přes celá reálná čísla, kdybyste byli na minulých přednáškách, tam se právě dokazovalo, proč tady ta exponenciála dává odmocněnost 2π a potom, když se to podělí, tak dostanu jedničku. No a teď, jaké je naše tvrzení té centrální limitní věty? Tvrzení centrální limitní věty je to, že tohleto Gaussovo rozdělení budu dostávat, ať tohle výchozí rozdělení bylo jakékoliv, skoro jakékoliv, neplatí to pro všechno. Ale i kdyby to rozdělení bylo zatížené, kdyby bylo hodně tady případů a málo tady případů, tímhle procesem dostanu stále vyváženou Gaussovou křivku. Neplatí to pro všechny případy, příkladem, aby to bylo kompletnější, je takzvané Cauchyho rozdělení. Jedna děleno pi, 1 plus x na druhou. Tohle je zápis, o kterém můžete říct, že je normovaný, protože integrál 1 lomeno 1 plus x na druhou přes reálná čísla je arcus tangens. Arcus tangens, jehož hodnoty jsou minus pi půl a pi půl v nekonečnech. No to je dohromady 1 pi, děleno pi je 1. Takže je to normované. No, už se trochu blížíme, aspoň teoreticky, aspoň matematicky se blížíme k tomu, k fyzice. A teď bych tady ještě připomněl z minulých přednášek pojem průměru nebo střední hodnoty definované pomocí integrálu. Ono záleží na tom, jestli dělám průměr z konečného množství prvků nebo nekonečného množství prvků. A pokud je to nekonečné množství prvků, ze kterých mohu vytvořit spojitou funkci, tak pak zvolím tenhle ten integrální průměr. Tedy průměr, nebo také střední hodnota, průměr nebo střední hodnota nějaké veličiny x, tak teda známe tu definici, když máme konečný počet prvků. Bude to průměr nějak přes x ička podělený n. No a když mám ten spojitý průměr, tak tomu využiji integrál a teda ještě napíšu, jak se značí střední hodnota. Ta se značí několika způsoby. Buď je to teda to x s pruhem, jak už jsme se s tím setkali, nebo je to x v zobáčcích, nebo je to taky EX, to je značení často používané mezinárodně ve statistice. No a jako integrální střední hodnota, tak ta je rovna 1 děleno velikosti toho intervalu. Velikosti intervalu, když bych měl právě nějakou tu funkci x, která se nějak vyvíjela na nějakém intervalu i, no a budu chtít najít její střední hodnotu. Tak ta je teda rovna dílce toho intervalu krát integrál přes ten interval. A potom je tam prostě jenom ta funkce x, kde
di, řekněme, element toho intervalu, když teda x závisí na t, k tomu bude dt. Je ještě druhý způsob, jak tohle můžu napsat. Pokud totiž tady ten graf, pokud nemám tenhle ten graf, ale mám jiný graf, a tím grafem je graf pravděpodobnostního rozdělení Px a hodnoty x na xové ose, což může být zase třeba tohle, tak to má jiný předpis. A tím je integrál zase přes možné hodnoty toho x, x minimální až x maximální. A pak je tam právě ta hodnota x, která už teď nezávisí na nějakém tom t, protože integruju přes hodnoty x. To je samotná ta proměnná. A krát to pravděpodobnostní rozdělení krát dx, ty možné hodnoty toho x, jako xová osa. Tady to dohromady se tomu může říct, že je váha pro danou vybranou hodnotu x, ale to, do toho bych nechtěl zabíhat. No, takže takhle je docela dobře definovaný průměr. No a teď, když budu mít nějaké ve fyzikálním měření statistické soubory, které můžou být v různých mezích, různých hodnot, tak s průměrem si nevystačím. Budu potřebovat v tom statistickém souboru hledat mnohé další ještě veličiny, jako třeba charakterizující, jak moc ty hodnoty se vždycky liší od průměrné hodnoty, nebo jak se pravděpodobně jsou vzdálené od té průměrné hodnoty, jak moc jsou data zašuměná, mnoho dalšího. A ty další hodnoty, ty další veličiny tedy, začneme právě tou charakterizací toho, jak se můžou hodnoty x vzdalovat od té průměrné hodnoty v tom statistickém souboru. První z těch veličin bude takzvaná střední kvadratická odchylka. To je známá veličina, která má ale hodně názvů. Střední kvadratická odchylka se taky říká někdy variance. Někdy taky disperze. Někdy taky rozptyl. A přijde ještě jeden název. Značíme ji taky různě. Když mám nějakou teda tu veličinu x, tak střední kvadratická odchylka se značí třeba sigmou x na druhou. Ta dvojka není žádný index, to je skutečně druhá mocnina z další veličiny, kterou si pak uvedeme. Sigma x na druhou, nebo třeba dx, nebo třeba var x. A počítá se tak, jak už název sám napovídá. Je to střední hodnota kvadratické odchylky. Kvadratická je druhá mocnina odchylky. Odchylka je rozdíl x od průměrné hodnoty. A budu dělat jenom průměr těchto odchylek. Když budu mít konečné soubory, tak střední kvadratická odchylka se počítá jako zase 1/n průměr, ale průměr veličin, které jsou rovny x minus mi x. Ano, to je ještě čtvrté značení střední hodnoty, mi x. Střední hodnota, podobně jako v té centrální limitní větě jsme
říkali, že mi je střední hodnota toho Gaussova rozdělení. Na druhou. Xi přes i. Xi minus mi x. Pokud by to ale byla spojitá veličina, tak ta se zase dělá integrálem. A ten integrál, vyjdeme z téhleté užitečnější definice průměrné hodnoty, je to zase integrál přes přes x minus x průměr na druhou krát to pravděpodobnostní rozdělení. Protože to, co tady průměruji, není veličina x, ale tahle. Krát dx, myslím. Jestli to není x minus x průměr. No, a tahle ta veličina je druhou mocninou některé jiné veličiny, kterou si ještě uvedeme. Její hlavní přednost je ta, že druhá mocnina je vždycky kladná a můžu ji pak používat v dalších vzorcích statistiky. Ve statistice je velmi důležité, když ta data se stále pohybují nad a pod něčím, mít veličiny z těchto dat odvozené, které budou kladné. Jenže druhá mocnina mi moc neříká o tom, jak se data pravděpodobně vzdalují od průměrné hodnoty. To mi říká až odmocnina z téhleté druhé mocniny. První mocnina. Tahle první mocnina se nazývá směrodatná odchylka. Směrodatná odchylka, nebo taky pěkně ve slovenštině se nazývající směrodajná odchýlka. Ta je zase značená jednoduše jako sigma x v první mocnině, nebo taky sx. No a není to nic jiného než... Není to nic jiného než odmocnina z těchto dvou, takže můžu psát prostě n lomeno n, suma a tak dál. Nebo odmocnina z integrálu a tak dál. Na tom nic není. Odmocnina je definovaná jako vždycky kladná, tedy i směrodatná odchylka bude kladná veličina. Graficky, když budu mít teda nějaká zašuměná data, která mají nějakou průměrnou hodnotu, tak směrodatná odchylka bude vzdálenost průměru těch odchylek, takže bude vymezovat plus minus sigma, bude vymezovat něco, co je graficky asi takhle. Ještě, aby to bylo kompletní, můžeme definovat takzvaný kátý centrální moment. Protože střední kvadratická odchylka je, a to je ten její pátý název, druhý centrální moment. Druhý centrální moment. Kátý centrální moment, protože to je obecně definovaná veličina, pátý centrální moment je definovaný jako tak, že tu nebude druhá mocnina, ale bude tam kátá mocnina. Význačné jsou tedy druhý centrální moment, jak už víme. Pak prvním centrálním momentem je, když je to tady na první, ten vychází vždycky nulový. Ten vychází vždycky nulový, protože
podstatě pravděpodobnostní rozdělení mi naváží stejně ty hodnoty nad tím průměrem i ty hodnoty pod tím průměrem. Průměr je v podstatě taková hodnota, která tady má být, aby tohle vycházelo nula. První centrální moment. Teda, to je první centrální moment, ten vychází nulový a nultý centrální moment, tak ten musí být roven jedné. Protože když je tohleto na nultou, tak to tu jakoby není a je to integrál jenom ze samotného px dx. A pravděpodobnostní rozdělení už jsme si řekli, že musí být v integrálu 1. Dobře. Ještě by tu byla jedna veličina. Protože směrodatná odchylka se, ta, jak se definuje, málo používá ve fyzikálních měřeních a ve statistice, spíše se používá výběrová směrodatná odchylka, která má trošku větší opodstatnění. Výběrová směrodatná odchylka, ta už nemá už žádné zvláštní značení, můžem si ji označit třeba SX s hvězdičkou, nebo SX s hvězdičkou. U nekonečných souborů, u spojitých souborů, se výběrová a běžná směrodatná odchylka rovnají. To, proč se rovnají, je vidět na těch konečných souborech. Ty konečné soubory jsou totiž, mají totiž jinou definici, mají totiž jinou definici než původní směrodatná odchylka. A tu definicí je, že jenom to 1 lomeno n nahradím za 1 lomeno n minus 1. Průměr x minus vx na druhou. Tomuhle tomu n minus 1, že ho používám místo n, se říká takzvaná Besselova korekce. Napíšu to celé. Má to následující opodstatnění. Kdybych používal běžnou směrodatnou odchylku, tak ta bude u malých souborů příliš velká. A když to podělím n minus 1, tak prvně, fyzikálně to je blíž k tomu, co bych mohl chtít po směrodatné odchylce. Nemám to tady teď jak rychle říct, ale můžeme si to ilustrovat na nějakých datech. Když budu mít teda průběh x, jak se vyvíjelo v průběhu měření, třeba v čase, tak ta hodnota x bude mít svoji nějakou průměrnou hodnotu. Kdyby v mojem statistickém souboru byla jenom jedna hodnota x, tak by ten průměr musel být na ní. Když budu mít dvě hodnoty x, průměr musí být mezi nimi. Když bude průměr to první, co si určím, a budu ho zachovávat pevný, potom i přesto, že mám dva body, tak mám jenom jeden parametr, kterým bych mohl procházet přes všechny možné statistické soubory dvou bodů se stejným průměrem. Tím jedním parametrem může být třeba vzdálenost tohle bodu a tohle toho. Mám daný průměr. Pohnu s tímhletím bodem. Tak tenhleten je potom jednoznačně určen, kde má být, aby byl průměr zachován. Když se přiblížím tímhle, tak ten se musí taky přiblížit k té ose. Kdybych měl body 3, tak můžu mít dva parametry. Tím druhým parametrem může být zase třeba tahle vzdálenost, nebo tahle vzdálenost, je to jedno, ale vždycky ta
ten, co ponechám, je jednoznačně daný, kde má být. Tedy vlastně moje stupně volnosti tedy počet možných parametrů, které můžu měnit na tom svém souboru, abych zachovával stále stejný průměr, je jich vždy n minus 1. No a abychom dokončili tu intuici, vlastně já tady mám odchylek sice n, ale já vlastně průměruji n minus 1 možných odchýlení těch dat od toho průměru. Je to, připomíná tahle ta definice kvadratický průměr a právem, protože to je jakoby kvadratický průměr odchylek od průměru, ale přitom těch odchylek může být n minus 1. Nevím, jestli je to úplně jasné, když tak se ptejte. A tabule už jsou plné, takže teď bychom přešli k mazání. No, takže budeme pokračovat, tabule smazány všechny. Nevím, jestli to bylo teda úplně zřejmé, ale když jsme měli tu výběrovou směrodatnou odchylku a v ní bylo to 1/(n-1), tak teda proč je to stejné i pro ty spojité veličiny, je v tom, že teda n-1, když n jde do nekonečna, tak se to dá představit. Když n jde do nekonečna, tak 1/(n) a 1/(n-1) jsou skoro to samé, takže potom můžu i výběrovou počítat stejně jako tím integrálem. No, ještě k těmhletěm odchylkám je jeden důležitý vzorec, a to alternativní vzorec, jak vypočítat střední kvadratickou odchylku. Říká se mu taky algebraický vzorec pro střední kvadratickou odchylku, který je nějak takhle. Sigma x na druhou je střední hodnota x. Střední hodnota druhých mocnin x minus druhá mocnina střední hodnoty x. Tohle to je často jednodušší výpočet, který má velké aplikace, a my ho používáme vždycky ve chvíli, kdy chceme počítat střední kvadratickou odchylku rovnou z dat, která máme, aniž bychom znali jejich pravděpodobnostní rozdělení. Je to tak důležitý vztah a přitom tak jednoduchý, že můžu rovnou uvést jeho důkaz. Je to přímý důkaz. Totiž střední kvadratická odchylka na druhou je teda střední hodnota odchylek x minus, budu značit třeba zase x, v druhé mocnině. No, to je střední hodnota polynomu druhého řádu, prostě když roznásobím, když umocním tu závorku, tak je to střední hodnota x na druhou plus druhá mocnina střední hodnoty x minus 2x krát střední hodnota x. No, a naštěstí platí, i intuitivně platí, že střední hodnota a plus b se rovná střední hodnotě a plus střední hodnota b. Takže můžu udělat nejdřív střední hodnotu z x na druhou. To je už začátek toho vzorce. Střední hodnota z druhé mocniny střední hodnoty je střední hodnota z konstanty, která už byla předtím známá, ta střední hodnota. Takže tady vlastně, tady to se ztratí. Je tam jenom plus ten vnitřek. Druhá mocnina střední hodnoty. No a tohle je konstanta zase. Ta se vytkne před to středování a zůstane tam jenom x, které středují. Takže zbyde minus 2x. No. Druhá mocnina střední hodnoty x minus 2 krát druhá mocnina střední hodnoty x. Bude už ten vzorec, který mám.
No. Ano. Jo, to by bylo úplně něco jiného. Pak už to dává jasně smysl. No, takže to jsme si uvedli teda základní matematiku pro zpracování fyzikálních měření. Teď už konečně fyzika nějaká. To, co teď uvedu, mohl být úplně klidně začátek přednášky, ale myslím, že je lepší to uvést až teď. Když teda naměřím nějakou fyzikální veličinu A, jak mám prezentovat výsledek mého měření, anebo výsledek i výpočtu té veličiny? Když to bude nějaká hodnota A, nějaká veličina A fyzikální, tak ta má nějakou hodnotu. Pravděpodobnou plus minus chyba a jednotka. O tom tu chci mluvit. Jako pravděpodobná hodnota. Jako pravděpodobná hodnota každé veličiny, co používám, se většinou používá a téměř nikdy člověk nepotřebuje nic jiného. Právě střední hodnota A, kterou počítám třeba jako průměr těch dat. A nebo je ten postup jiný. Můžu napsat střední hodnota, ale tady v tom kontextu to bude spíš pravděpodobná hodnota. Protože já si myslím, že tahle ta hodnota mi A je blízko k tomu, co jsem chtěl zjistit. No a to je vždycky plus minus. Není tím myšleno, že to může být to plus celá nejistota, ale může to být i plus část té nejistoty. Plus nějaká nejistota. Jenom tady zatím napíšu nejistota. Protože to bude trošku věda, co to bude vlastně. No, konec závorky. Ty závorky se tu většinou vždycky píšou. Nepíšu jenom, nelítá to tam jenom tak, že to je hodnota plus minus jiná hodnota. No a tady můžu symbolicky napsat rozměr Ačka. Takže tady pak napíšu danou jednotku, třeba metr. Ta nejistota teda je vyjádřením toho, jak kvalitní je moje měření. A v teorii fyzikálních měření je vždycky důležité tuhletu nejistotu uvést. Pokud někomu do laboratoře donesete jenom tuhle hodnotu střední, tak vás vykopne, pokud mu nedáte i nejistotu, jak dobrý je ten váš výsledek. Ale člověk by měl tendenci říkat tomuhle tomu chyba. Ještě je označení tolerance, ale to je technických aplikací. Člověk by chtěl tomu říkat chyba, no ale to je něco úplně jiného a je dost důležité rozlišovat mezi pojmy nejistota a chyba. Nejistota se nerovná chyba. Nejistota měření je totiž to jediné, co můžu vědět. Nejistota, co můžu s jistotou vědět. Já můžu určit, jak kvalitní je moje měření. Já můžu určit, jak moc ta data, která dostávám, jak moc se pohybují okolo té střední hodnoty. To můžu všechno určit. Ale chyba znamená, jak moc je moje pravděpodobná hodnota vzdálená od skutečné hodnoty. Ale já neznám skutečnou hodnotu. Tu zná sám Bůh, jaká je skutečná hodnota. Chybu nemůžu prakticky vyhodnotit. Někdy se jako za chybu bere rozdíl pravděpodobné hodnoty a hodnoty, kterou mi dá nějaký takhle rozdíl pravděpodobné hodnoty, kterou jsem zjistil nějakým svým přístrojem, od hodnoty, kterou mi někdo jiný dal jako změřenou výrazně přesnějším přístrojem. Tak se někdy prakticky bere, že to znamená chyba. Ale to, co určujeme vždycky, je jenom nejistota měření. No a teď nejistotu měření můžu si značit obecně jako UA. Zatím to budu značit UA. Často se používá značení sigma, ale to by se tady trošku pletlo s tou směrodatnou odchylkou. A způsob, jakým vyhodnotím tuhletu nejistotu,
to je právě těžiště práce experimentátora, jak vyhodnotí tuhle tu nejistotu. Existuje ještě druhý způsob, jak vyhodnocovat chybu. Tohle je takzvaná nejistota absolutní. To jest, jak moc se ta skutečná hodnota pravděpodobně může vzdalovat. Chyba je, jak se skutečně vzdaluje. Já můžu jen říct, jak se pravděpodobně vzdaluje. Jak se pravděpodobně vzdaluje od té pravděpodobné hodnoty. A pak existuje ještě teda druhý způsob, jak vyhodnocovat nejistotu, a to je takzvaná relativní nejistota. Tohle je absolutní. A pak tu mám relativní nejistotu, která je ekvivalentní. Relativní nejistota éta. Která není nic jiného než podíl té absolutní nejistoty ku pravděpodobné hodnotě. U a, ku, mí a. Já vím, že u a mí vypadají dost podobně, ale myslím, že to zvládnete. Je to relativní nejistota áčka zase. Většinou se píše v procentech, většinou se vyhodnocuje, kolik je to procent, a je to právě velmi praktický ukazatel toho, jak dobré je naše měření. Pokud víme, že třeba absolutní nejistota u A tvoří 100% pravděpodobné hodnoty, které jsme zjistili, to znamená, že jsem třeba gravitační zrychlení změřil na 10 metrů za sekundu na druhou plus minus 10 metrů za sekundu na druhou, tak moje měření nemělo smysl. A musím se postarat o to, abych ty relativní nejistoty snížil. No. A teď? Ještě můžeme se zastavit u téhleté formální kapitoly s tím, že bychom řekli, jak se zpravidla zapisují výsledky fyzikálních měření. Je totiž otázka, jak moc mám zaokrouhlit tuhletu nejistotu. Vždycky u A zaokrouhlím na dvě platné číslice, maximálně dvě, nejvýše dvě. Platné číslice jsou všechny nenulové číslice od první nenulové číslice doprava. Takže když budu mít 0,0, 1, 2, 3, 4, tak dvě platné číslice jsou tyhle, 1, 2. A na ty já zaokrouhlím. Takže když by tady byla 9, tak můj výsledek je 0,013. Takhle zaokrouhlím a sama mi a, ta pravděpodobná hodnota, tak tu pak zaokrouhlím na poslední číslici té nejistoty. Protože zaokrouhlit míň nebo víc nemá úplně smysl. Zaokrouhlit na poslední číslici u a. Do platných čísel se ještě neřadí exponenty, takže když budu chtít tři platné číslice, tak číslo 120 nebo číslo 12,0, číslo 12,0 má tři platné číslice, ale krát 10 na pátou, to už tam může být a nemusí, ale když po nás chtějí nějaké platné číslice, musíme rozvolit takový exponent, aby tady bylo to číslic, kolik chceme. No, takže jako můžu tady mluvit o příkladech, ale věřím, že to je docela jednoduché. No a teď jak spočítat ty nejistoty? Protože jedna věc je, že nám někdo dá, jaká je nejistota hodnot, které nám dává nějaký přístroj, ale druhá věc je ta,
že si já sám spočítám, jaká je nejistota mých výsledků. To musím kombinovat. Obecně se používá v podstatě pro tohle Pythagorova věta. U nějaké veličiny x, hned uvidíte, proč jsem a změnil na x, protože by se to pletlo trošku. U x je vždycky druhá odmocnina ze sumy přes i nějakých u i na druhou. Ty u i jsou jednotlivé zdroje nejistot. Ty zdroje můžou být různé povahy. Když budu mít nějaká ta data a řeknu si, že budu nejistotu vyhodnocovat jako směrodatnou odchylku, tak jeden zdroj nejistoty je teda ta směrodatná odchylka. Druhým zdrojem nejistoty může být kvalita výroby toho přístroje, ze kterým jsem tohleto zjišťoval. Protože mě jde o nejistotu od pravděpodobné hodnoty, ta se nachází tady. Ale to celé mohlo být ještě samo posunuté, tohle to mohlo být posunuté celé do výšky, kvůli tomu, že můj přístroj byl špatně nastavený. A nebo že měl vůbec určitou konečnou kvalitu výroby, tak to potom způsobí, že všechna data jsou nějaká jiná. A toto jsou jiné zdroje nejistot. Potom jednoduše se ty nejistoty klasifikují na takzvané nejistoty typu A a typu B. Proto jsem to změnil na X. Odmocnina z nejistot typu A na druhou plus nejistot typu B na druhou. Ty nejistoty typu A jsou statistické povahy. A ty nejistoty typu B jsou systematické povahy. To je právě třeba kvalita toho přístroje, ze kterým jsem to měřil. No a teď, ta nejistota typu B může být uvedená na tom přístroji, který používám. Právě třeba pro příklad jsem si donesl posuvné měřidlo, že se to skutečně používá. Tady pod tou stupnicí je napsáno na každém posuvném měřidle a na většině měřidel to je i tahle hodnota 0,05 mm. Což je 1/20 mm. Nad tou stupnicí to mám v palcích, 1/128 palce. Tu potom, tuhletu hodnotu vložím do toho mojeho výsledku jako UB, když třeba měřím dílku. To UA jsou statistické nejistoty a mám mnoho způsobů, jak je můžu vyhodnocovat. To na to není standardizovaný postup, nebo takhle je, ale pokud potřebuji ty moje měření používat na něco určitého, tak můžu zvolit jiný postup vyhodnocování chyb a to UA potom z těch dat budu zjišťovat úplně jiným způsobem. To UA se třeba nebude rovnat směrodatné odchylce. Jenom pro představu, jenom kdybyste měli zájem, můžu vám po přednášce taky ukázat graf vývoje měření rychlosti světla, protože na něm je velmi dobře vidět význam nejistot a proč má smysl je vždycky ve výsledcích prezentovat. Totiž ten, že méně kvalitní měření z minulosti často mají tak velkou nejistotu, že ta kvalitnější měření v budoucnosti jsou uvnitř toho, co nám vymezily ty staré nejistoty. Takže už v těch starých dobách lidé ví víc o tom skutečném výsledku, než kdyby jenom uváděli tu pravděpodobnou hodnotu. Člověk ví víc, když k tomu svému výsledku uvede i nejistotu. Takže příklad právě, třeba s tímhle posuvným měřidlem. Provedl bych tři měření, pro jistotu tři měření, nějaké délky.
x v centimetrech. No, dostanu, budu měřit třeba průměr nějaké trubky a budu ji měřit na 3x, protože vím, že ta trubka je nějak stlačená, nemusí být úplně kruhová. A já potřebuji vědět nějakou praktickou hodnotu, takže budu průměrovat tu tloušťku, kterou budu zjišťovat tím posuvným měřidlem. No a zjistím třeba hodnoty 2,27 v jedné ose, 2,29 v druhé ose, 2,30 v třetí ose. Všechny tyhle hodnoty by měly být změřené na rovnoměrně od sebe vzdálených, k sobě navzájem natočených osách, aby to bylo co nejspravedlivější pro každou z těch hodnot. No, a teď průměr tohletoho, nebo řekněme střední hodnota tohletoho, těchto hodnot je 2,286 s periodou. Já to nebudu nějak zaokrouhlovat, protože ještě nevím, jaká bude moje nejistota. A v mezivýpočtech je dobré používat ty nejpřesnější hodnoty, které máte, bez jakéhokoliv zaokrouhlování. Zaokrouhlujete až konečné výsledky. No a jak se tyhle ty hodnoty liší od střední hodnoty? Xi minus mi x. A budu dělat už rovnou kvadráty, abych to mohl použít do výpočtu těch odchylek. To je v centimetrech čtverečních. No tak to je 0,00028, 0,00001, 0,00218. No a z tohle toho zjistíme, že střední kvadratická odchylka toho měření x je, když to teda sečteme a uděláme průměr těchto tří hodnot, 1,567 krát 10 na minus čtvrtou centimetrů na druhou. No, a teď řekněme, že já nebudu v tom svém měření tak úplně pořádný a svoje zpracování udělám prostě jenom tak, že řeknu, že u A ta pravděpodobná, ta statistická chyba bude rovna sigma A. Pak si uvedeme správnější postup, ale pro ilustraci to řeknu nejdřív takhle. No tak, moje celková nejistota, jak už jsem řekl tady výše, bude celková nejistota toho x, bude UA na druhou plus UB na druhou. No, co je UB? Tak na tom měřidlu to bývá 20 mm. Když si dám pozor a zajistím, aby všechno mělo základní jednotky, umocním správně, tak mi vyjde, že ta nejistota bude rovná 0,013 cm. Takže moje výsledná hodnota, a to je ta kostra, jak se ta měření dělají, moje výsledná hodnota bude teda x, pravděpodobně 2,286 periodou, ale já mám na třetí desetinné místo a dvě platné číslice nejistotu, takže tady bude trojka, takže tady zaokrouhlím 6 periodou na 7. Takže 2,287 plus minus 0,013 cm. A
to je můj výsledek. Nic složitého na tom tolik není. Ještě bych uvedl některé typy do jiných druhů měření. Nejsou jenom délková měření. Třeba když provádíme časová měření, nebo vůbec kterákoliv měření, kde se něco opakuje, jako třeba máme kývadlo, které se kýve, a my chceme zjistit jeho periodu. Tak já mám nějaké stopky, a řekněme, že systematická nejistota stopek bude nulová. Bude nulová, neboli bude tak malá, že na veškerých přesnostech, se kterými bych já potřeboval pracovat, se projeví až na vzdálených desetinných místech. Takže já ji položím nulovou. U a stopky. Je dobré ještě vždycky při tom měření napsat, které přístroje jste použili, a potom si případně i ten, kdo po vás kontroluje vaši práci, zkontroluje, jestli nejistoty, které jste uvedli, jsou ty samé, a vůbec by mohl reprodukovat vůbec váš experiment. To je klíčové pro vědu, aby byl někdo schopen reprodukovat. Jo, díky, to je chyba. Systematická chyba je u B. Ale co měřím, je perioda. No tak já neudělám to, že bych nechal to kývadlo kývat a potom zmáčknu stopky a vymezil jenom jednu periodu. Já udělám to, že vymezím třeba 10 period. Budu měřit místo jednoho T 10 T. Protože potom těch 10 T, které získám, bude zatíženo nejistotou, a teď tu nedodržuju ten správný způsob zápisu, bude zatíženo nejistotou pouze jednou nejistotou. Jo. Bude zatížen pouze nejistotou jednoho měření, a tou nejistotou nebude nejistota stopek, ale druhá nejistota, která je mnohem větší, a to je můj reakční čas, když ty stopky mačkám. Tedy UB bude 0 od stopek, ale UB bude můj reakční čas. Protože to můžou být třeba 0,2 sekundy. To bývají většinou. Takže změřím 10 period a ty budou zatížené jenom jedním tím reakčním časem. Plus minus TR. No a teď se ukáže, proč bylo užitečné změřit 10 period a ne jednu. Protože potom ta moje hodnota jednoho T je desetina z toho všeho. Desetina z toho všeho plus minus tohle toho. Takže to bude 10 T děleno 10. To je opravdu to T, co chci. Plus minus, ale desetina reakčního času. Takže tím, že jsem měřil hodně period, jsem snížil moji nejistotu. Tohle hraje roli při měřeních nějakých přístrojových, kdy mám nějaký graf a na něm odečítám, jak vzdálené od sebe jsou tyhle kopečky. Tak pokud vidím, že ta perioda je pořád zhruba stejná, tak nebudu odečítat vzdálenost jenom mezi dvěma, odečtu rovnou vzdálenost mezi pěti a podělím to pěti. A potom moje nejistota určení těch poloh bude podělená pěti. Stejně tak, i když měřím tím posuvným měřidlem nebo jakýmkoliv metrem, potřebuji uvažovat to, že moje nejistota není jenom jedna z určení jednoho bodu, ale dvě jsou nejistoty z určení prvního a druhého koncového bodu. Ale pak se podíváme na to, jak přesně tyhle nejistoty kombinovat.
tedy u těch systematických nejistot, oni se uvádí různými, opravdu různými způsoby pro různé přístroje. Je to celá věda třeba u přístrojů měřících elektrické a magnetické veličiny. Tam se na to používají různé značky a standardní zápisy. Ale často, když používám nějaké přístroje, které mají stupnici, jako to posuvné měřidlo, nebo třeba i nějaký ručkový ampermetr, tak může být otázka, jaká je nejistota toho měření, systematická nejistota toho měření, pokud není uvedeno na tom přístroji, jaká ta nejistota je. Já můžu dostat přístroj, o kterém nevím, jak kvalitně je vyrobený. Většinou pomáhá, a kdybyste tady chodili do praktika na matfizu, tak to všichni tolerují, se použije jako systematická nejistota polovina nejmenšího dílku na tom přístroji. D jako dílek. Tohleto, proč se používá zrovna jedna polovina, má dvě opodstatnění. První je, že často výrobci přístroje vyrábí právě tak, aby ta nejistota byla zhruba polovina nejmenšího dílu. Jejich stupnice jsou takhle volené. Druhý důvod je ale matematický. Protože kdybychom chtěli být úplně přesní, tak bychom nevolili polovinu nejmenšího dílku, ale 1/(0,3) nejmenšího dílku, což je taky zhruba polovina. Má to tohle opodstatnění. Když budu mít nějakou stupnici, na které mám dílky, a já řeknu, že hodnota, kterou měřím, je právě tenhle ten dílek. Tak existuje, tak musím vyhodnotit, jak pravděpodobné je, že dostanu třeba, že když budu měřit znovu, tak to moje nové měření vyjde třeba tady. A nebo jiné měření vyjde třeba tady. Protože když provedu jedno měření, vyjde mi tahle hodnota. Ale když budu to měření opakovat, tak se mi může zdát, anebo i ten sám přístroj bude dávat jiné hodnoty v průběhu času, které se budou pohybovat okolo tohohle toho. No a vždycky v tom jednom vybraném okamžiku, pro to jedno měření, vždycky mám nějaké pravděpodobnostní rozdělení, jaké hodnoty v každém tom měření dostanu. Často stačí uvažovat, protože to je jedna z věcí, které o většině přístrojů nemůžu vědět, s jakým rozdělením mi dávají špatné hodnoty, tak, nebo špatné, vzdálené od průměrné, tak často stačí uvažovat, že to rozdělení, ze kterým mi to bude dávat, je normální rozdělení. To jest, že mi to dá hodně jinou hodnotu, to bude málo pravděpodobné, že mi to dá hodnotu blízkou tomu středu, to bude pravděpodobnější. Ale tady ta úvaha ještě nevychází z Gaussova rozdělení, ale vychází zase z rovnoměrného rozdělení, což má smysl třeba u těch věcí ze stupnicí. Když mám omezené rozlišovací schopnosti oka, tak pokud moje hodnoty se vejdou zrovna do nějakého rozmezí, tak já budu hádat, že tam, kde jsou, je úplně stejně pravděpodobné, že můžou být tady a nebo tady, když mám příliš rozmazené vidění. Já si teda řeknu, že bude rovnoměrné rozdělení pravděpodobností, že ta hodnota se bude nacházet od nějakého A po nějaké B. Když má být rozdělení vždycky nanormováno na jedničku, tak ta hodnota, kterou má tady, musí být 1/(B-A). Výška krát tahle dílka bude dávat jedničku. No. A teď, když budu teda mít různá data, XI v různých měřeních,
budu dostávat různá XI. Jaká je střední hodnota těchto měření XI? No ta je rovná. Ta je rovná průměru mezi A a B. Je ve středu. U rovnoměrného to tak je. Je to B minus A děleno dvěma. No, a teď, jaká je moje nejistota? Moje nejistota, bych mohl říct, že budou krajní hodnoty na tomhletom intervalu. Ale ono to tak není. Když jsme si říkali o směrodatné odchylce, tak směrodatná odchylka je praktičtější veličina pro posuzování toho, jak jsou hodnoty vzdálené od pravděpodobné hodnoty. A můžeme se teda ptát, jaká je směrodatná odchylka nebo střední kvadratická odchylka v tomhletom rozdělení. A ta střední kvadratická odchylka nejsou meze. Je to menší hodnota a to se dá snadno dokázat. Sigma na druhou x bude zase umocněna. Sigma jenom na první. Protože sigma mě zajímá. Tak to bude zase integrál od A do B. No a je to průměrná hodnota ze střední kvadratické odchylky. Odchylky x minus průměr. Co je průměr? B minus A děleno dvěma. Jo. Tady ještě plusko má být. B plus A, protože je to průměr. Takže x minus A plus B děleno dvěma. Na druhou. Druhý centrální moment. No a ten jsme vždycky násobili pravděpodobnostním rozdělením. No a to má tady konstantní hodnotu 1/B minus A. 1/B minus A dx. Takovýhle integrál je vlastně docela jednoduchý, protože tohle je konstanta, která se dá vypnout před integrál. Tohleto se dá zasubstituovat jako jedna proměnná, protože když tu proměnou derivuji, abych zjistil, co tady má být místo dx, tak tohle je konstanta, která se derivuje na nulu. Takže to vám nechám na doma si zintegrovat, ale rovnou tady řeknu, jaký je výsledek. B minus A, odmocnina z B minus A, děleno 12. No. Což, když se na to chvíli budeme dívat, to je přece 1/ odmocnina ze 3, B minus A, děleno 2. A odsaď pochází ta 1/ odmocnina ze 3, která je zhruba rovna polovině dílku. Polovině. Která je zhruba rovna polovině, když si řeknu, že B minus A budou dva dílky. Protože já mám možnost, že to je od tohle dílku až po tenhle ten. Šlo by i víc z jiné úvahy, ale ta je tady jako ta nejužitečnější. No, zatím jsme ale pracovali jen s nejistotami, které odpovídají směrodatné odchylce. Často se většinou používá jiná nejistota. Jiné druhy nejistot. A i intuitivně tyhle jiné druhy mají jistě opodstatnění. Jo, omlouvám se za ty chyby, no. Minus A na druhou, jenom tak to je možné.
No, tedy nejistoty posuzované jako směrodatné odchylky jsou málo časté. První z alternativních způsobů, jak vyhodnocovat nejistotu, bude takzvaná maximální nejistota. Maximální nejistota. Ta je definovaná jinak. Pokud jsme definovali nejistotu, výslovně jsme to neudělali, ale pokud bychom ji definovali pomocí odchylky, tak maximální nejistota bude mít úplně jinou hodnotu. Maximální nejistota je definována jako mezní odchylka jakéhokoliv z bodů toho statistického souboru od průměrné hodnoty. Nebo pokud máme jenom jeden soubor k dispozici, je to mezní hodnota, kterou by ten daný soubor mohl mít. Jako tahle ta nejistota může mít význam třeba u výrobních procesů. Pokud budu mít výrobek, který je v každé fázi procesu nějak zpracováván, tak v každé fázi se na tom výrobku akumulují nejistoty jeho rozměru, pokud ho třeba obrábím. No a mě zajímá, jak může maximálně tenhle ten výrobek se lišit od toho, co můžu chtít? Protože pokud by se lišil, tak by mi třeba zadrhnul ten proces. Někde by mohl uvíznout. A proto mě nezajímá, jaká je směrodatná odchylka. Směrodatná odchylka mě taky zajímá, pokud chci vyhodnocovat kvalitu mojí výroby. Ale pokud mám výrobek, který může zastavit celou výrobu, protože bude mít příliš velké nejistoty, potřebuji vědět ty mezní. Mezní největší hodnoty. No a tyhle nejistoty, na tom nic není. Prostě řeknu, že UB bude rovno maximální nejistotě. Co stojí za zmínku, je ale způsob, jakým se tyhle nejistoty chovají, jak se sčítají. Když budu mít veličinu, zase veličinu A a veličinu B, které budou mít maximální nejistoty u A a u B. Zase to jsou maximální nejistoty, ne systematické a statistické. Tak potom maximální nejistota součtu těchto veličin, ale i rozdílu těchto veličin, se vždycky rovná součtu těch nejistot. Protože je možné, že nejistota na jedné veličině bude velká na jednu stranu, ale stejně tak je možné, že ta druhá veličina, ke které to přičítám, bude mít nejistotu taky maximální na tu druhou stranu. A potom, pokud maximální je definovaná jako ta nejvyšší, co se může vyskytnout, tak je musím sčítat. A to i kdyby šlo o rozdíl. Nejistota je definovaná jako vždycky kladná, to jsem neřekl, ale je definována jako vždycky kladná a no a proto i z rozdílu dostanu úzko. Těch vzorců na to chování maximální nejistoty je víc. Uvedem si tady třeba ještě vzorec pro chování součinu. Pro chování nejistoty součinu. Když udělám totiž součin A krát B, tak to bude součin střední hodnoty A plus minus maximální nejistota A. Tady to je vidět. Já jsem si zvolil, že nejistoty budou maximální, tak je tam prostě píšu. Ale musím to jinde taky říct, že zrovna ty používám. No a Bčko bude mi B plus minus UB. Tak to je jednoduše to roznásobím jako mi A krát mi B plus minus. Teď tady bude ta závorka. U A mi B plus U B mi A. No a chcete si to trošku rozmyslet, jak se chovají ty plusy a mínusy, ale nic složitého. No a tohle je potom ta maximální nejistota součinu.
kdybych chtěl ještě uvést maximální nejistotu podílu, s tím bychom asi strávili moc času, ale potom se to dá když tak dohledat. No, maximální nejistota ale teda je velmi vzdálená tomu pojmu směrodatné odchylky, ale tu já často potřebuji. Proto teď přistoupíme k jiným druhům nejistot, které se chovají spíš jako směrodatná odchylka, ale jiné se budou používat. Budeme je porovnávat pomocí směrodatné odchylky. Tyhle ty obecné nejistoty, jako není to termín, není to žádný pojem obecná nejistota, ale to tak říkám tady, abychom je odlišili od té maximální. Tak obecná nejistota, pro ty platí velmi důležitý zákon. Tady jsme přišli na nějaké zákony, jak spolu fungují veličiny s maximální nejistotou. Jaká je nejistota součtu a rozdílu, jaká je nejistota součinu. Obecná nejistota, tak všechny tyhle ty nejistoty mají taky nějaký zákon pro to, jak se chovají jejich součty, součiny, podíly. Dokonce je to zákon formulovaný pro úplně obecnou funkci více různých veličin, které mají nějaké nejistoty. Když budu mít teda nějakou veličinu f, závislou na veličinách a, b, c, přes nějaký vzorec, to třeba změřím si délku kyvadla a ta přes nějaký vzorec potom na ní závisí perioda kyvadla, kterou dostanu v nějakém gravitačním zrychlení, tak tahle ta funkce může být libovolného tvaru a ještě je dobré říct, že když funkce f je zjišťovaná z nějakého vzorce nebo měřením, které má více různých fází, tak jde o takzvané nepřímé měření. Přímé měření, to je ve chvíli, kdy jenom kouknu a vidím. Přiložím metr, zapojím ampermetr, to jsou přímá měření. Nepřímá jsou zjišťována nějakým vzorcem. No a nejistoty, které se chovají ne jako maximální, ale spíš jako ty odchylky, jako statistické nejistoty, tak nejistota funkce f, nejistota té veličiny f, bude dána takzvaným zákonem šíření nejistot. Který velmi bude připomínat, co jsme si tady řekli o kombinacích různých zdrojů nejistot. Půjde o zase odmocninu. Půjde zase o Pythagorovu, kdy tady. No a teď je potřeba zase použít, co už víte o derivacích nějakých funkcí, ať z minulých přednášek, nebo těch ještě starších, tak tady musí být vždycky parciální derivace f podle jedné z těch proměnných krát ua a to na druhou. Pak plus parciální derivace f podle b krát ub na druhou. A tak dál přes všechny veličiny, na kterých to f závisí. Parciální derivace, nevím, jestli to mám připomínat, je to taková derivace, že to f zderivuji podle jedné z těch proměnných, ale všechny ostatní beru jako konstanty, na kterých to závisí, na kterých to nezávisí. Je tady ta intuice taky jasná. Já to f zderivuji podle a, takže vím, že když se a nějak změní, tak se změní hodnota f. No a to, jak se změní, bude nejistota toho a. Takže co budu dostávat, budou zase nejistoty toho výsledného celého f. No, tímhletím se to řídí. Já můžu uvést nějaký příklad právě u toho měření délky. Když metr přiložím k nějaké věci a měřím tu délku, tak musím určit polohu dvou bodů.
x1, x2. No tak celková délka L bude x2 minus x1. Kdybychom na to pak použili tenhle ten zákon na nejistotu L, kterou chceme zjistit, tak derivace Lka podle x2, protože tohle jsou vlastně dvě proměnné, na kterých to Lko závisí, je jednička. Jednička krát nejistota x2, to celé na druhou. Že nakonec, protože tady jsou furt pluska a druhé mocniny, nakonec tam bude plusko. Takže UL dáno tímhle vzorcem nebude nic jiného než Pythagorova věta z nejistoty x2 na druhou plus nejistota x1 na druhou. No a teď, jaké používáme jiné druhy nejistot, tedy než směrodatnou odchylku, ale které se řídí tímhle zákonem šíření nejistot. Jako první z nich, nejjednodušší z nich, je takzvaná pravděpodobná nejistota. Pokud mám totiž veličinu, jejíž rozdělení je právě Gaussovo, jakože tak to je u velkého množství veličin, tak se definuje pravděpodobná nejistota. Jako taková vzdálenost od střední hodnoty, aby právě plocha vymezená tímto intervalem byla právě jedna polovina. Samozřejmě zbytek pod tou křivkou je taky jedna polovina. Tohle to má význam jako jedna z nejjednodušeji vypočítatelných nejistot, protože Gaussovo rozdělení je velmi dobře prozkoumáno a máme celé tabulky pro to, jak musí být tohleto veliké, abych vymezil právě jakou plochu chci. Takže abych vymezil polovinu, tak potřebuju zhruba 0,6745 násobek rozptylu toho Gaussova rozdělení. Tohle je zase to sigma, co bylo v té funkci, která určuje Gaussovo rozdělení. To sigma u toho podmocně a zběpí. Jsem ještě neřekl vlastně trošku něco o významu toho Gaussova rozdělení, tak pro představu nejde jenom o to, že by bylo vhodné jako prvotní odhad toho, jak se chovají měřené veličiny. Gaussovo rozdělení také má aplikaci v mnoha různých oborech. Už jsme viděli, že se dá odvodit z centrální limitní věty, takže bude procházet všemi obory, které se zabývají matematickou statistikou. No a například rozdělení inteligence v populaci. O tom už jste mohli slyšet. IQ 100 má nejvíc lidí, asymetricky k tomu mívají lidi menší inteligenci nebo větší inteligenci, a jejich podle toho taky míní. Stejně tak Gaussovo rozdělení taky určuje nebo popisuje spadané srážky za rok. Máme nějakou střední hodnotu, největší množství srážek, které spadne v nějaké lokalitě za rok. A zase míň nebo víc je méně časté. Pokud to neodpovídá Gaussovo rozdělení, tak to je potom práce pro meteorology, aby to pochopili, co se tam děje. No, a teď standardní způsob zjišťování nejistot velmi souvisí s Gaussovým rozdělením, protože
pokud mám nějaké veliké soubory, nějaké nekonečné soubory a sleduji, jaké mají histogramy, můžu dostat Gaussovo rozdělení. Já dostanu přesně Gaussovo rozdělení. Pokud ale jsem měření, které by se mělo řídit Gaussovým rozdělením, provedl ještě málokrát, tak místo téhleté Gaussovy křivky budu dostávat body, které budou jenom líně růst k tomu Gaussovu rozdělení a daleko, daleko od toho středu budou vždycky jenom málokrát, téměř vůbec se nebudou opakovat nějak ve vybraném x. Rozdělení, která tohleto popisují přesněji než Gaussovo rozdělení, tak to je jiné rozdělení. Když si to rozdělení promítnu na Gaussovo a nanormuji ho tak, aby bylo zhruba stejně veliké, tak bude tak zhruba takhle, bude ostřejší. Čím méně bude toho počtu hodnot, tím více bude tohleto rozdělení se lišit od Gaussova rozdělení. Ale čím víc budou přibývat, tím více se tohleto rozdělení bude blížit. A tohleto rozdělení veličiny, která má Gaussovo rozdělení, ale přitom dělám rozdělení jenom z konečného množství prvků, je takzvané studentovo rozdělení. Tedy pro n menší než nekonečno. A tohleto rozdělení lépe odpovídá konečnému množství prvků. A teď může být otázka. Já tady nenapíšu přesné zadání, přesnou funkci, která dává studentovo rozdělení, protože matematické funkce, které potřebujeme k popsání téhle funkce, která má jako parametr ten počet n, ty jsou mimo středoškolskou fyziku. Ale kdybyste měli zájem, pak můžu vám to potom ukázat. Studentovo rozdělení tedy řídí konečné statistické soubory. Dobře. Mám nejistoty, které se odvozují jako nějaký násobek směrodatné odchylky. Tak moje nejistota bude třeba 3 sigma. Já si řeknu, že nejistota bude velká jako 3 sigma toho Gaussova původního rozdělení. Takže 3 sigma. Proč 3 sigma? 3 sigma se používá jako zase ve většině měření a ve většině oborů jako prvotní nástřel toho, jaké rozmezí potřebuji, aby do něj patřily všechny body, které by mě mohly zajímat a ze kterých bych dělal průměr. Protože ty, které nepatří do 3 sigma, ty, které jsou ještě dál od střední hodnoty, svítí baterka. Takže častá volba teda je, že si vemu, že všechny body, které mě zajímají, jsou uvnitř 3 sigma. Protože pokud mám nějaké to Gaussovo rozdělení těch dat, tak 3 sigma vymezuje zase nějakou větší plochu a to, co zbývá, je méně než 1%. 3 sigma vymezují na Gaussově křivce 99,7% její plochy. To je číslo, na kterém budete pak narážet dlouho, často, až si ho zapamatujete. Jistota daná 3 sigmy je dobrá volba, když mám prostě nějak zašuměná zase ta data, tak 3 sigma odpovídá tomu, že vyloučím body, které budou až někde tady, prostě daleko. Protože to jsou body, které hodnotím jako takzvané hrubé chyby. Mimo 3 sigma XI je hrubá chyba.
ty mohou mít různý původ, ale často to může být právě to, že se vnesla nějaká nečekaná chyba do toho měření, nebo přístroj nefungoval zrovna, jak měl, a tak to vyletělo daleko. Tyhle ty chyby chci vyloučit proto, že kdybych z nich pak počítal průměr a střední periodickou odchylku, kterou potřebuji k vyhodnocení nejistoty, tak bych dostával hodnoty vzdálenější od pravdy, a pokud chci přesnou hodnotu, tak je vyloučím. Takže postup práce je asi takový, že naměřím nějaký statistický soubor XI, tomu spočtu mi X a tomu spočtu sigma X. No. Aplikuju takzvané 3 sigma kritérium. No, dostanu z toho nějakou jinou množinu XI, nějakou menší množinu. OK. XI s vlnkou, které bude pod množinou původního XI. No a z počtu znovu průměr a směrodatnou odchylku. Průměr X s vlnkou, směrodatná odchylka X s vlnkou. To takhle píšu, abych to nějak oddělil. A tohle už bude bližší k pravděpodobné hodnotě, jak jsme na ní zvyklí. Pokud se v těchto nových hodnotách vyskytnou zase nějaké hrubé chyby, taky zase vyloučím a opakuju postup. U 3 sigma, nejistota daná 3 sigma, tak to bude nějaký trojnásobek sigma x. Ale tak by to bylo, takhle se to většinou nepočítá. Já mám často měření, která jsou nějak opakovaná. A když přibývají ty hodnoty toho měření, tak jejich průměrná hodnota, nebo teda nejistota toho měření, ta směrodatná odchylka, už méně a méně odpovídá tomu, co můžu nazvat nejistotou toho měření. Protože když si vezmu takováhle data, směrodatná odchylka 1 je někde tady. Ale moje nejistota těch dat, která jsem zjišťoval, je velmi, velmi malá. Protože když se na to podívám jako celek, tak vidím, že ta data se vyvíjejí jenom kolem téhle přímky. Vím víc, než by mi řekla nejistota. Takže proto se na to používá jiný postup, standardní postup, a tím je ten, že řeknu, že statistická, že nejistota typu A, statistická nejistota, bude součin nějakého TP krát SX s hvězdičkou děleno podmocnina s N. SX s hvězdičkou, už jsme si říkali, je ta výběrová směrodatná odchylka. Ta se počítá, tu bereme, že to je ta poslední hodnota zjištěná v tomhletom postupu. Podmocnina s N, ta má právě zařídit to, že tu nejistotu právě snížím díky tomu, že jsem ta měření provedl opakovaně a potom se ta data pohybují okolo nějaké střední hodnoty. Celému tomuhle členu se říká nejistota aritmetického průměru. To je trochu zavádějící označení, ale je to tak. Protože ještě se můžeme dívat na nejistotu aritmetického průměru jinak, totiž spočítanou pomocí zákona šíření nejistot. Kdybych měl prostě nějaké sigma i xi podělené n, to je aritmetický průměr, tak nejistota aritmetického průměru, řekněme, to je x,
průměr, tak nejistota aritmetického průměru zjištěná pomocí zákona šíření nejistot je trošku jiný vzorec. A to tento. Suma přes i kvadrátů nejistot xi na druhou, to celé děleno nkem takhle osamocený. Takže to je vzorec, když máte nějakou hodnotu počítanou pomocí aritmetického průměru, tak můžete někdy říct, že jeho nejistota je takhle jednoduše určená pomocí zákona šíření nejistot. Ale tohle se normálně nepoužívá, takže normálně se používá tohleto. Nejistota aritmetického průměru, celý tenhle ten člen, výběrová směrodatná odchylka. No a teď, co je TP? TP je ten studentův součinitel. Protože já vím, že když dělám směrodatnou odchylku z méně bodů než nekonečno, tak jeho rozdělení, i když by mělo se blížit ke Gaussovu, není Gaussovu, ale studentovu. Takže TPčko musí být podle toho jiné. Nemůžu říct jenom, když bych chtěl používat 3 sigma kritérium, nemůžu říct, že TP bude trojka, protože přesně trojka je to jenom pro Gaussovo. Když vím, že sigma je z Gaussova rozdělení ten parametr. Studentův součinitel je z pravidla menší než 3, pokud mám 3 sigma kritérium. T 3 sigma bývá menší než 3 pro počet bodů menší než nekonečno. Ale pokud je ten počet bodů velký, třeba větší než 100, a to se dost často stává, že fyzikální měření mají víc než 100 bodů, víc než 100 čísel, tak ten studentův součinitel, jakožto násobek směrodatné odchylky studentova a ne Gaussova rozdělení, je velmi blízký k trojce. Takže i přesto, že jsem 3 sigma tady nechtěl původně použít, nebo použiju, když mám hodně dat, ale tady v té knížce, a můžu to potom ukázat, je celá tabulka, když mám menší množství dat, když mám jenom 5 bodů, 10 bodů, a to jsou ty koeficienty potom úplně jiné, to je potom třeba 2, 2, něco a tak podobně. No. Tak tohle je všechno důležité, co je potřeba vědět k zpracování dat z fyzikálních měření. Chtěl jsem ještě mluvit o grafickém zpracování dat, ale to by nám vyšlo ještě na dalších 30 minut, 40 minut, už by bylo moc dlouho. Každopádně v té staré přednášce, kterou odkazuji z roku 2014, tak ta, v ní se trošku více mluví o grafickém zpracování fyzikálních měření. Nenajdete ji už přes web FICOSu, najdete ji už jenom, myslím, přes YouTube. A já osobně bych teda ty grafické zpracování přednášel trochu jinak, ale všechno, co se tam řekne, je všechno důležité tam je. No, čas se docela nachýlil, už to ty 2 hodiny. Přistoupíme teda k odpočinku a řeknu ty závěrečné pasáže, literatura, software. Software používaný při fyzikálních měřeních, ten je opravdu různorodý a liší se to laboratoř od laboratoře, fyzik od fyzika, ale jsou tu jisté stálice na tomhletom poli. Kdo by to čekal, ale patří mezi ně Microsoft Excel. Takhle, vážně, Microsoft Office je velké dílo Microsoftu a Excel se právě že nehodí jenom na
jenom na vyhodnocování prodejů v nějaké firmě, ale taky se hodí i na fyzikální měření. Fyzik, pokud má jenom málo dat a chce udělat si rychle na koleně nějaké odhady, anebo má málo dat a už jako přesně se zjistit z nich nějaký výsledek, tak Excel na to stačí, protože umožňuje všechny ty funkce počítání směrodatných odchylek, průměrů, umožňuje dokonce i některé numerické simulace, pokud víte, jak na to. Druhý program, se kterým se můžete setkat, je GNUplot. GNUplot je to konzolová aplikace, to je třeba do ní psát příkazy a trochu se naučit s ní manipulovat, ale funkce má občas lepší než Excel, přímočařejší a je docela standardem pro vykreslování grafů. No a navíc je zadarmo. Pak třetí, který se často s ním potkáme, je Origin. Origin je zase placený software, ale za to, že je placený, tak má spoustu velmi dobrých funkcí a je schopen i spolupracovat s Excelem. Takže to je taková opravdu už pokročilá aplikace na zpracování fyzikálních měření a i jiných dat. No a pak můžeme zmínit dva programy, které jsou nejčastější ve fyzikální komunitě, a to MATLAB a Matematika od Wolframu. To jsou programy spíše univerzální. Každý z nich má vlastní programovací jazyk, myslím. A jde je používat jak na fyzikální, jak nefyzikální aplikace. Občas je potřeba ten program k tomu dovést, aby to dělal, anebo k němu doinstalovat některé balíky, ale je to rozhodně je taky doporučuji. Cokoliv z tohohle se naučíte, tak vám to bude užitečné. No a literatura. Tak kdybyste se chtěli podívat, ty dvě tištěné knihy, které uvedu, tu mám z knihovny odsud. Jiří Englich. Úvod do praktické fyziky 1. Já jsem teda v životě neviděl druhý díl, ale je to tam napsáno. Úvod do praktické fyziky je to velmi dobrá knížka, je používaná jako standardní učebnice prváků před tím, než začnou opravdu nastupovat do praktik na matfyzu, a obsahuje matematický základ tohle všeho, co jsem tady řekl, a ještě mnohem víc. I s nějakými příklady, vlastně s řadou příkladů, které si můžete zkusit vyřešit. No a třetí knížka je docela klasická. Myslím, že ten úvod do praktické fyziky je z roku 2006. No, 2006. A to je Jaromír Brož. A kolektiv. No, základy fyzikálních měření. A zase, pokud se nechcete ještě tak zaobírat tou matematikou, tak je to dobrá knížka v tom, že první, vydaná v roce 1982, myslím, takže tou matematikou se zabývá jenom první kapitola, ale docela dlouhá kapitola.
těch zbylých asi 7 kapitol se všechny zaobírají různými obory fyziky a jak se v nich obsahuje popis řady experimentů, jak zjišťovat různé fyzikální konstanty, jak měřit různé veličiny. A je to, řekl bych, základní čtení pro někoho, kdo by potom chtěl jít do experimentální fyzice, protože obsahuje všechny důležité experimenty. Včetně jejich fyzikálních principů, tak trochu může sloužit i k výkladu obecné fyziky, nejen k té meteorologické. No a pak třetí je web. Je web Vysoké školy báňské v Ostravě. Lomen vsbcz. Vlnovka. Oty. 73. CD past 1. A je to právě webová učebnice pro distanční studium té Vysoké školy báňské, která se nazývá Pravděpodobnost a statistika. A je to velmi dobrá učebnice, pokud vás nezajímá jenom fyzika, tak je to dobrá učebnice pro rozšíření si obzorů v té pravděpodobnosti a statistice, protože ona velmi dobře začíná v úvodních kapitolách vlastně věcmi ze střední školy a v průběhu mnoha kapitol a mnoha příkladů i řešených se dostává i k těm pokročilým aplikacím, jako je centrální limitní věta a testování hypotéz a další statistické metody. Takže tohle je všechno. Doufám, že se vám to líbilo, neujeli vám snad všechny autobusy a pro teď se teda loučím a díky.